Zdravím všechny pařeny, kteří si dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u tohohle informačního videa. Jak už jste si všimli, tak v popisku máte napsáno, že se bude konat stream. Ano, dneska od 20.00, což je od 8 hodin, tak se můžete dívat na můj stream na mém Twitch channelu, který máte určitě dole v popisku videa. Pokud byste chtěli, tak se můžete ještě teď účastnit do konce takového výběrového řízení, co se bude hrát, je to jenom a jenom na vás. Tady přes video už vám neběží, ale prostě tam má takový box, na který když kliknete, tak vás to předirektne na facebookovou stránku, kde můžete hlasovat? A nebo víte co? Prdíme na Facebook. Jestli chcete, klidně si tam můžete jít, ale dole je stropůl. Jo, takže na ten si klikněte a tam si vyberte, co chcete, abych vlastně streamoval. A to už bude pro tuhle informačku do všechno. Mějte se hezky. Zdraví vás, Fimlar, uvidíme se na streamu a čau ciao!